Ahoj, dnes vám ukážu práci na další figurce. Mám tu Medvěda ze hry Pán prstenů, putování po Středozemi, konkrétně rozšíření válečné tažení. Tak pojďme na to. Barva zaschla, je to hodně oranžový, tak tam zkusím přidat jinou na druhou vrstu, trošku tmavší. Část, která mě nejvíc děsí, a to je pusa, ale snad se to povede. Tak, všechny vrstvy barvy jsou nanesené a zaschnuté, detaily taky dokončené, drápy, zuby, pusa, vše. A teď už zbývá jenom nanést na podstavec terén a zahladit ty nehezké části. Našel jsem pinzetu a ještě jsem přerušil video, takže ten terén je trošku zkrácený a musím říct, že nic moc zatím, no, bude potřeba ještě zamakat.